Krüger, detektiv Kraus. Oddělení vražd. Celý to byla nešťastná náhoda, soudruzi. Teda pánové, nikdo na nic nesahal. Hlavička je zaražená až na kost. To jedním úderem neuděláš. Sebevražda? Nichs. Hřebík zatlučený v hlavě chlapa. Špendlíky pod nechty. Rozdrcený prsty. Teda tři písmena tě napadnou. Mně? STB? Tak už víš dost, abys to nechal bejt. Ne? V STB musela být nějaká evidence. Nějaký archivy. Koho chceš? Spirituál. Na farázu nášel jedna vás. Zrobili jste zo mňa zradcu a vraha. Já už s něma nic nemám. Žádnou mrtvolu jsem nevykopal. Kam schoval Klockner spis? To jsem měl dostat druhý kapitán. Je to přezdívka z pohádky, ale ten člověk je skutečný. Do večera ho máme. Nevíme koho. Potřebuju vědět, kdo to byl. Takže já jsem o tom slyšel už jenom báchorky. Legendy. Folklor. Někdy si myslím, že ani neexistuje. Nechal jste se zatáhnout do hry, která se vás vůbec netýká. Když už chcete profesionálně lhát, nestačí se jenom koukat do očí. Vy tomu musíte v danou chvíli vyvěřit.